A vy jste si snad mysleli, že to, co tam leží, je jenom stará kláďa? Říkám vám, že ti krokodýly jsou praví, jsou opravdu skuteční. Mimochodem, můžete si zde koupit vlastní opravdové krokodýlí kládě, různé upomínky, suvenýry a pohlednice. Tak jenom všichni zůstaňte klidní, my ty krokodýly zvládneme. Tu falešnou klid by si mohli nechat. Je opravdová, mamu. Hlavně nepanikařte a uklidněte se. Proč ho nezastřelí? Mohli by ho obrátit na záda, usnul by. Prosím vás, uklidněte se, máme všechno pod kontrolou. Nebojte se, všechno je v naprostém pořádku. Dostanou ho odtamtud, nebojte se. No vidíte, slíbili jsme vám zápas člověka a krokodýla. No a tak se hodně kdy stane, že vyhraje krokodýl. Velký potlesk to Bobby Parkle. Prosím, to je Bobby Parkle. Bobby bude opět na nohou už příští týden. Drahoušku, jsou to zlá zvířata. Chce viděla, co dneska provedli tomu člověku. No tak, drahoušku, začíná pršet. A co až vyroste? Tak ho dám do zoo. Vyber si toho nejrostomilejšího zlatíčko, no tak, neublíží ti. Jsou to něžná, malá miminka, no tak. Budu mu říkat Ramon. Fuj. Hodnej. Tak už pojďme, zlatíčko. Tak tady budeš bydlet. Teď si odpočiň a spí, protože já musím jít spát taky. A až ráno staneš, pojedu do školy. A ty pojedeš taky do školy, svým krokodýlým autobusem. Budeš chodit do školy sem. Máš tady všechno, co máš rád. Je tu ryba, cvrčci a hmyz. Bude se ti tady líbit, Ramone. Jsi tak roztomilej. Je čas jít do Hajan. Ve městě Chicago vládne i dnešní ráno chaos. Stovky buřičů porušili dohodu z roku 1968. Mariso! Ještě není doma! Pozdě došlo k Sarajčan v policii. Pro boha! Mariso! Ještě není doma! Kde teda sakra je? Kde ve škole má vědecký kroužek? Co s ním chceš udělat? Chci se toho zbavit! Za košem na prádlo jsou zase krokodilí hovínka! A co chceš říct, Marise? Řekneme jí, že jsme ho našli mrtvýho stejně jako ty křečky tenkrát. Bile, ne! Bile! Pozvíme ho do moře. O 12 let později. Tak, chlapci, je mi líto. Myslím, že jsem se vybral. Co říkáš, kamaráde? Já vím, jak se cítíte. Na co koukat? O, vzadu skvrná v přeružitky. Porost, víte, co myslím? Úplně stejný, úplně stejný. Rozumíte? Jo. Kolik to je? 15,90. Měl jsem podobný, jo. Ukradli mi ho, když jsem šel do krámu. Byl jsem pryč asi 2 minuty a byl fuč. Jo, takových případů je tady kolem spousta. Zavolal jste policajty? Já jsem policajt. Jmenoval se Chňap, ten, který ho mi sebral. Vím, jak vám je. Jsou roztomilí. Tak trochu k ním přilnete, že ano? Jo, to teda jo. A povinnosti volají. No, děkuju vám. A nemáte pro mě nějakou radu? Nenechávejte pár měsíců boty na podlaze. Rostou mu zuby. Díky, tak jdeme fešák.
Jak si myslíte, že se to stalo? Vypadá jako ukousnutá. Jo, je to ruka manuálně pracujícího. Z těch mozolů dostaneme nějakou stopu. Ještě něco? Jo, v té stejné nádrži našli taky plavat anglického chrta. To je co, nějaký druh čokla? Jo, nějaký druh psa. Mají stopu, koho by mohl být. Aha. Hej, vy, jste z vražd? Jo, to jsem. Šéf chce, abyste šel ven. Má tu paní, která vlastní toho psa. Hned tam budu. Jednou jsme měli v márnici velký prst. Nic víc, jenom velký prst. Jo. Zbytek se nikdy nenašel, ale zjistili jsme, kdo to byl. Pozbyli ho a tak. To musela být pěkně malá rata. Zjistili jsme to. V celém státě jsou jenom 3 registrovaní chovatelé. Ta paní ohlásila ztrátu před 2 měsíci. V jakém stavu je ten pes teď? Tělo se ani trochu nerozložilo, ale všechny vnitřní orgány byly čistě vyříznuty, jako když děláš píšťalku. Hlasívky jsou vyříznuty taky. Je strašně podobný, Teffy. Paní Lumisová, tohle je detektiv medicíny. Dobrý den. Vypadá přesně jako Teffy, ale je příliš velký. Víte, stejné skvrtny, stejná barva, prostě všechno. Tohle jí bylo před 2 měsíci, když se mi ztratila. Tenhle svetr patřil tomu psovi. Pojď sem. Blesi se. Uvidíme, jestli si umíš najít nové kamarády. No tak tygře, pojď chlapče, pojď. Budu jich pro tenhle pokus potřebovat o hodně víc. A co takhle kočky? Těch mám spousty. Štěňata. A taky mám jednoho papouška navíc. Štěňata. A tamhle ty už nepotřebujem, vyhoď je. Dobře. Proboha. No víte, dnes ráno přišel do mýho krámu policajt. Málem jsem se podělal. Mám strach, víte? Opravdu se bojím. Možná bych měl na chvíli přestat, ne? Gečle, já potřebuju další zvířata. Stará už mě honí, abych předvedl nějaký výsledky. Tak koukej makat. Dobře. Štěňata. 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 Pan Kellen? Jo. Řekl mi, že jste byl přítel Edwarda Nortona. To je fakt. Podle jeho píchačky odešel minulý pátek z práce ve 3 hodiny, ale jeho peněženka a pracovní šaty jsou pořád v jeho skřínce. Jo, no, píchnul jsem za něj. Je v pořádku, ne? Kde jste ho naposledy viděl? No, bylo to v pátek, dělali jsme v úseku starý kanalizace, tam dole u té chemičky. Thank you.
Budu ho muset upostrčit. No ven. Dělej. Teda, jestli to takhle bude pokračovat, otevřu si obchod s náhradními díly. Tohle není ten chlap, od kterého máme ruku. Jak to můžete říct? Tenhle ten si zastřihával nechty rovně. Vážně? Ten druhý je měl dokulata. Co měl na té noze? Měl boty? Ne, měl krokodýlí polobotky, byly se zipem. Takže žádná obvyklá výbava do kanálu. Ne, teda určitě ne. A poslouchejte. V laboratoři přišli na něco velice zajímavého v jeho ponožce. Na co? Kočičí chlupy. Ten chlap musel být blázen do koček. Ano, zabýváme se to výzkumem zvířat. Měli jste nějakou spolupráci s majitelem obchodu se zvířaty Kačlem? Všechny naše zvířata se buď narodili tady, nebo jsme je zakoupili z městského útulku. Co se stane, když vám zvířata dojdou? Pak musíme přerušit výzkum, to se stává. Vy se zabýváte hormony, že? Ano. Čistě teoreticky. Je možné, aby dospělý pes zvětšil dvakrát svoji velikost, řekněme tak, během 2 měsíců? Ne, aspoň zatím ne. Koukněte, detektive, rád bych vám pomohl, ale jak jsem řekl, když s těmi zvířaty skončíme, jsou vráceny zpět ke kremaci do útulku. Všechno je velice pečlivě řízeno ochránci zvířat. Je možné, aby se některý z těchto psů ztratil a skončil v kanalizačním řádu? Ne. Určitě ne. Jsou tiší. Prosím? Říkám, že vaše zvířata jsou velice tichá. Ano. My jim odstraníme pryč hlasivky. Pomáhá to udržovat klid. To určitě. Přestaň chodit okolo horké kaše, synku. Prostě si se nechal nachytat na hruškách, to je vše. Byli jsme velice blízko k tomu hormonu, pane, a já jsem myslel, že bychom měli pokračovat. Ano, a co na vás policie opravdu má? Gatchel byl vyplácen z korupčního fondu, takže nemůže mít souvislost se společností. Já jsem vždy vytřídil všechna zvířata, která by je mohla přivést na stopu. Já jenom, že tady byl medězen. Ano, ano, ano. Já to srovnám. Prosím. No, s policií si starosti dělat nemusíte, ale pozor si musíte dát na ty zatracené, senzacechtivé novináře. Ano, ti by mohli zničit vaší pověst. A teď se vrať zpátky do své laboratoře. Já se o všechno postarám, dáme to do pořádku. Nedělej si s tím hlavu, běž, běž. Děkuju, pane. A nemluv s žádným reportérem. Ano, pane Slade. Já nechápu, proč s ním mám mluvit já. Protože je to tvůj případ. No, tak si to musíš vychutnat. Proboha, co pak nemáš holicí stroje? No, já měl dneska ráno naspěch. Naspěch? Ježkovi oči, přišel jsi o půl hodiny později. Novináři jsou idioti. Dávej si pozor na jazyk. Edward Norton pracoval v podniku kanalizací 25 let. Identifikovali jste také tu další oběť a co o něm víte? Luke Gatchell vedl obchod se zvířaty. A Gatchell neměl žádný trestní záznam? Bez komentáře. Detektive. Existuje nějaké spojení mezi těmi dvěma vraždami? Jednak nevíme, jestli to byla vražda, a i kdyby zde nějaké spojení bylo, nemohl bych to komentovat. Cože? Vůbec něčemu komentář. Další otázka. Jak se ta těla mohla dostat do městské kanalizace? Zopakujte to. Jak se ta těla mohla dostat do městské kanalizace? V našem městě máme společný kanalizační řád, takže těla se mohla dostat do stoky v jakékoliv čtvrti. Můžete nám v obou případech říct příčinu smrti? Těla byla rozdělená na části, čekáme na výsledky pitvy. Můžete nám říct, jestli byly podobné? Těla byla rozčtvrcena. Odmítáte informace? Bez komentáře. Myslíte si, že ve městě by mohl řádit vrah typu Jacka rozparovače? Je trochu brzy spekulovat na takovými věcmi. Jaký si myslíte, že může být motiv k takovýmto vraždám? Zvětšit náklad noviny, na tohle nemám nervy. Jak sami vidíte, nemáme v současnosti moc informací. Jestli nás omluvíte, detektiv Madison, a já mám ještě moře práce. Pane Madison, nejste ten samý David Madison, který ztratil svého kolegu při incidentu v hotelu Baldwin v San Luis? Jsem. Tenkrát byl váš kolega ubodán k smrti, že? Byl zastřelen. Máte pravdu, promiňte.
Budeme vás informovat. Děkuji vám. Měl jste mě nechat přednes to s těma krdenejma zvířatama. Vypadáš hrozně, David. Když máš reprezentovat naše oddělení, měl bys si udělat čas. Pokněte, šéfe, mám za sebou špatnou noc. Měl jsem jeden z těch zlých snů, moc jsem se nevyspal, ráno jsem se nehol, tak mi dejte svátek. Davide, nemůžeš pořád myslet na tu věc s tím hotelem. Teď už je to 5 let a nikdo tě z ničeho neviní. Řekněte to těm novinářům, díky. Policie hledá psychopata v kanále. Policie vyšetřuje druhou vraždu. Nalezeny další tělesné pozůstatky. Potřebuju někoho, kdo by se mnou prohlédnul stoky. Šemsky. Já mám dneska soudní stání. Aha. Meyer? Dinolo? My dnes jeden o Merksi kopec. Nemyslím, že nás vše podvolá. Sloune? Papírování. Co vám vadí? Smrdí mi z pusy nebo něco? Já někoho potřebuju. Já půjdu. Tebe přesně potřebuju. Jo, no, budu potřebovat nějaký boty nebo tak. Právě jsem si je nablejskal, ale nechci, aby se nějak ušpinili. Máš pravdu. No, teda... Jestli narazíte na Meta, tohle vám pomůže. Prima. Brizner, kde ti stříhal jsi? Já jsem Rajsu, proč? Nebys navštívit kadeřníka. Kdyby jsi nechal narůst vlasy dolů a uliznul je na stranu, nikdo by si toho nevšiml. Pane? Co je? Zabil jsem ve stoce člověka. Medis, ne? Nechci ho. No, jestli chvilku počkáte, vezmu vás dolů k seržantu Reynoldsovi, ten se píše vaše doznání. Ne, pane, nepřišel jsem se přiznat. Přišel jsem zabít vás ostatní. Aha. A jak to chceš udělat? Mám u sebe výbušninu. Vy dva se ani nehněte. Váš čas ubíhá. Já jsem umělec. Maluji obrázky. Proč bys to chtěl udělat, synku? Oni mě to nařídili. Kdo to nařídil? Oni. Tam v rádiu. Mirizne, kecá. Vyhoď toho odsud. Uklidni se, kdo. Nejímejte se! Všechny vás zabiju! Nařídil mi to v rádiu. V rádiu! Dejte ten prst pryč z toho knoflíku, prosím. Kelly. Nařídili mi to. Ty hlasy. Vždyť víte, ty hlasy. Hej, kamaráde, no tak. Příteli, chceš znát pravdu? Byl jsem levák, předělali mě na praváka. Chtěl jsem být kněz, udělali za mě policajta. Chceš tu hodinu vyhodit do povětří? Klidně, vyhoď. Ani nemrkni. No tak jen klid, nic nedělej. Podívej se sem, no tak koukni se tam. Musí tam být malý knoflík, musí být někde tady u displeje. Zbývá 11 sekund. Fajn. Ještě 9 sekund. Tak, teď se ani nikdo nehněte. Mámo. Pevně, tak. Mámo. No tak, držím ho. Držím ho. Ale co tu tady máme? Hm? Aha, to je rádi, že? Příště to zkus na někoho jinýho. Hej, Sloune, když děláš tu papírování, pojď sem a sepiš to. V pořádku. Viděl jsi, jaký mě tak máme pohled? Chtěl bych vědět, proč si myslíš, že kecáš. No, nemůžeš žít věčně, ne? S takovýmhle přístupem i policie dlouho nevydržíš. Uvidíme. No, no tady. Koukni se na to. Slyšel jsem, že jsi dělal v St. Louis. Jo. Proč jsi odešel? Určitě jsi o tom uslyšel. Slyšel jsem jenom, že s tebou pracoval. Je trochu nezdravý. Tak, proč jsi přihlásil? Já na ty babský povídačky nedám. Kromě toho umím se o sebe postarat. Víš, co myslím? No, nemůžu to najít. To mě nepřekvapuje, ta mapa totiž není úplná, některé z těch tunelů jsou až z roku 1890, vedou kdo ví kam. Jdeme.
Doufám, že se dostaneme domů před sedmou. Sakra! Meta, nasaď si masu. Neškrtej srdce. Viděl jsem jednou explozi metanu v St. Louis. Udělal to díru v ulici. Jeden autobus ji propadl do. No, a moc se tak můžeme dostat odsud. Kde jsme? Podle tohohle v Clevelandu. St. Louis jsem poznal chlápka jako ty. Říkali mu divoký Billy, vykopnou vždycky dveře, když chtěl vědět, co se děje vevnitř. Jednou v neděli ho našli u baseballového hřiště. Ty znáš St. Louis? Kelly? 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 Zastřelit, ty vole. Já jsem zapomněl, že mám co dělat s ostrostřelcem Medizin. Kuky, co tomu říkáš? Myslím, že to někdo nedávno byl. Jo. Možná bychom se sem měli vrátit s více lidma a pořádně tuhle díru prohledat. Víš, Medizine, abych řekl pravdu, tahle stoka mě už trochu unavuje. Hajzel, jeden. Počkej chvilku, počkej. No tak, no rozbal to ještě. Jo, to je fajn. Takže vypadá to, že bychom narazili na nějaký východ. Na večeři budeš doma. Už nemám hlad. Běž,
Dělej! Nejde to. Konečně jste se probral. Jak jsem se sem dostal? No, vylezl jste z kanálu v Kembelově ulici a začal jste křičet aligátor. Proboha. Kelly. Kelly, Kelly. Davide! Co se stalo, Skilly? Našli jste ho? Ne, ani žádnou stopu po... Víš, co myslím? Poslouchej, zůstaň tady pár dní. Tak, a uklidni se. O čem to mluvíte? Musíme se vrátit tam dolů. Potřebuješ si trochu odpočinout, Davide. Zbláznil jste se? Myslíte si, že budu teď ležet v posteli, když kluk, kterýho jsem poslal do stoky, se pořád ještě neobjevil? Musí ho prohlédnout, doktor Lee. Kdo je to zač? Je to psychiatr. Chtěl ti dát několik testů. Já mu dám pár testů. Bude vás toho bolet hlava. Blázni jste vy. Co se to sakra s váma děje? Troj. Jak se cítíte? Ztratil jste tady tušku? Co se s vámi děje? Chci jenom napsat reportáž. Tak si něco vymyslete, vždy to přece umíte. Prý jste přišel dalšího kolegu. To nebudeme komentovat. Začíná to být u vás pravidlem. Našel jsem si spis o tom střílení v Baldwin hotelu. Kempe, přestaňte. Já přestanu. Vy mi řekněte, co se včera stalo ve stoce. Bez komentáře. Pane, já se neptám vás. Já se ptám pana Medizna. A to je právě to, co chci zjistit, že, šéfe? Jo. Největší zaznamenaný exemplář měl okolo 4,5 metru. Ale ve stoce je to nemožné. Dokonce ani v zoo nedorůstají plné délky. Tenhle byl ještě větší. Omluvte mě. Byl obrovský. Řekněte mi, slečno, tady tihleti, to jsou vaši hadi? Ne, patří univerzitě. Pár nejedovatých druhů mám doma. Byl větší než 4,5 metru. Aligátor poloviční velikosti by do týdne zemřel hlady. Vždyť tam nesvítí slunce. Jsou tam toxické látky a plyny. A to se ani neptám, jak by se tam mohl dostat. Říkáte to někomu, kdo ho viděl. A byl obrovský. Říkal jste, že byla tma. Možná jste se zmýlil. Fajn. Děkuji vám za vaši pomoc. Můžu si počít tuhle knížku? Můžete si ji nechat. Omluvte. Doktorko Kendall, mohlo by tam dole být jiné zvíře, které by mohlo být takové velikosti? Žádné, které znám. Je mi líto. Děkuji vám mnohokrát. Myslel jsem, že by nám mohla pomoci. Je to veliká kapacita. Byla to cenná zkušenost. To je vtip, vždyť je z hady, tak o čem to k čertu mluvíte? Neřekl jsem, že je normální. Řekl jsem, že rozumí aligátoru. Ale Davide, proč to nevzdáš? Byla to noční můra. Noční můra? Prdlaj, tam dole něco je. Budeme potřebovat spoustu chlapů, ale vyženeme. Jediný, co potřebuješ, je pořádná dovolená. Na, čti a roň slzy. Náš kamarád Kemp má pro tebe senzaci. Městský detektiv znovu přichází o spolupracovníka. Zvláštní okolnosti obklopují náhle zmizený policista Jima Kellyho v městské kanalizaci kolegy detektiva Davida Medizna, který v současné době vede vyšetřování. Záhada všech záhad obestírá smrt Jerryho Randolfa z městské policie v St. Louis, který měl oné osobné noci v březnu 75 službu s Medizna. Podle svědecké výpovědi Mediznova nečinnost vedla k útěku zločinecké trojice a následné zradění Randolfa. Vyšetřovací komise, která se zabývala smrtí policisty, však neshledala u Medizna žádné prohřešení. V dalším nedávném zmizení... Nazdar, chlapi.
Ty. Nedávném zmizení. Městské vedení neposkytuje žádné zprávy. Autor tohoto článku není spokojen. Jaké to byly sny? Většinu času, co tady byl pod drogama. Pod jakýma? Byly to léky. Hmm. Pořád to vykládal nějaký nesmysly o aligátorech ve stokách. Aligátoři ve stokách? Jo. Hezký, báječný místo. Marisa Kendallová? Haló? Ne, byl jsem vzhůru. Moment, pomalej. Kemp? Ne. Jo, hned tam budu. To je jeho foťák. Zachytil jsem v říši v nádrži 5. Jo. A žádná stopa po Kempovi? Lidi od kanalizací teď dolů nikdo nedostane. Městem se začínají šířit fámy. Jsou ještě teplý. Máš něco užitečného, Sparks? Nebudete tomu věřit. To je krysa. Ne, tady. Podívejte, tady. A tady. Dobrý. Co tomu říkáte, šéf? Teď už nevěříte. Musíme zavolat tu hadí ženu, aby se na to podíval. Kdo? Ta herpatoložka. Představte si to, jen tak cvakáš spouští, zatímco se to k tobě blíží. No, a teď má místo na přední straně tohle vždyckého sena. Thomas Kemp, známý dopisovatel magazínu Národní sonda, je pohřešován a pokládán za mrtvého. Jeho fotoaparát, jediná stopa související s jeho zmizením, byl minulou noc vyloven z čistící nádrže městských kanalizací. Film uvnitř přístroje byl zachráněn. Zdá se, že je to abnormálně veliký aligátor, nebo podobný plas, který se zdá být zodpovědný nejméně za 4 lidské životy. Ale jako starosta vám slibuji, že nebudeme šetřit ani prostředku, ani sil, abychom... Profesorka, herpatoložka, autorka a pravděpodobně vedoucí kapacita ohledně plazů a života obojživelníků v blízkém okolí, rodačka z našeho města. Doktorko Kendallová, co je to za zvíře? Je to aligátor. Nemohlo by to být... Je to zcela určitě aligátor. Aha. Jak podle těch fotografií soudíte, že je veliký?
Jestliže žije ve stoce, nemůže být velký. Dokonce ani v ideálních podmínkách, například v zoo, aligátoři nedorůstají takových délek, jako v jejich přirozeném prostředí. Takže to máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak. Kde jsi? Tam, to jsi ty, Bo? Jo. Tady je Frank. Jste na místě? Jo. Tak pokračujte podle původního plánu. Naše jednotky se přibližují ze všech možných větví, aby se spojily v těchto třech hlavních kanálech. Takže zbude pouze jeden volný východ a ten je tady. A co když to nevyjde? Bez oba. Vyjde to. Ale, doktorka Kendall. Když ho nevystrašíte, půjde to. Detektive Medisne. Kdo ji pozval? Davide, nevím, jak to zvíře bude reagovat. Možná nám bude platno. Všechny jednotky jsou na svých pozicích. Děkuji vám, spojte mě. Tady je Madison. Jo, tady je Rooney, jsme připraveni. Já jsem vám nevěřila a teď je mi to líto. Tady je Gary, všechno v pořádku. Nedělejte si starosti. Fajn chlapi, tady je Madison, zahajte operaci. Volám centrum, tady první oddíl vyrážíme. Tady třetí oddíl, teď se vrátíte asi 200 metrů zpátky. Prohlédnete jeho západ a pak se stočte na jih. Tady Clark. Když jsem byla malá, měla jsem ho. Aligátora. Právě jsem zaznamenal nějaký pohyb. Jednou ho můj otec našel mrtvého, takže jsem ho moc neužila. Jmenoval se Ramon. Je přibližně čtvrt míle na jih. Nejsou hodní do domácnosti. Hadí jsou lepší. Jste zvláštní dítě, víte to? Já nejsem dítě. Každý, kdo je mladší než já, je dítě. Je mi líto vašeho kamaráda. Musí být hrozné vidět to. Myslím, že jdeme špatným směrem. Teď míříme na západ. Medizne, právě volala trojka. Během 5 minut na něj narazí. Jo, pokud tam ještě je. Kam asi půjde? Spíš odkud přišel, to bych rád věděl.
A starosto, tohle David Madison vede tuhle operaci. Všichni si připravte zbraň, jděte na svá místa, jdeme na to. Měli promyslet, jak tohle vysvětlíme novinám. Minuli ho, šéfe, nevím jak, ale je tam pořád. No tak, Davide, zmizíme odtud. Pane Klerku, můžete nám říct, co se stalo? Nemám co říct, ráno je tisková konference. Dneska si venku hraju na aligátora a Joe tu blází, kde jsem to skončila. Ach, ano. Joe, vrať se! Dal si můj nůž na chleba, Joe! Já se si zblázním! Sakra, podívej se, dal jsem ti 78 mužů. Váš kluk je národní gardu a on pořád ještě řádí v mém městě. A podívej se na tu díru, co udělal. Půjde za vodou. Cože?
Půjde za vodou, vydal spoustu energie, bude hledat místo s vodou, aby si odpočinul. To je báječné. Máme tu řeky, máme kanály, tamhle je jezero. Bezpečnost veřejnosti je moje práce. Nebudete mít žádnou práci, pokud nebudu znovu zvolen. Podívejte, z tohohle by se dalo získat spoustu publicity a já nemůžu nechat vaše lidi, aby tu příležitost pokazili. Řekni tady slečně, jak byl asi velký, jenom tak odhad. Byl veliký jako on? Znáte Eldorado? Auto? Chlapče. Ne, ledničku. Samozřejmě, že auto. Počkej chvilku. Říkáš, že byl velký jako auto? Jo. Samozřejmě, že musíte přidat ocas. Jistě. Podívejte, jak je to veliké. To je neuvěřitelné. Podle toho by měl být asi 10 metrů dlouhý. Ale je to aligátor. Davide, tohle je plukovník Brock. Co to sakra je? Odpalujeme pod vodou nálože, chceme ho dostat nahoru. Je to divoké zvíře, ne ponorka. Přivedl jsem plukovníka Brocka, aby převzal velení operace. Velení? Ano, má zkušenosti s lovem velkých zvířat po celém světě. Tohle je vyšší liga. Dave. A co mám dělat já? Zůstat opodál a neplést se mi pod nohy. Tak se do toho dejte, Márenci. No, Medisne. Přece to nebyla jeho chyba, že ten aligátor se ztratil. Kdo je to hezké děvče? Plukovníku, to je doktorka Kendallová, to je... No, ta slečna přes ještěrky. Teď se můžete vrátit ke svým knihám. Měl byste přijmout všechnu nabízenou pomoc. Viděla jsem, co to zvíře dokáže. Kdybych při té honičce nemohl přijít o život, co by to bylo za zábavu? Kupte si krokodýlí suvenýr, aligátoři, suvenýry, suvenýry a co vy, příteli? No tak kupte si jednoho. Chcete Alexandra? Vezměte si ho pro vaše děti. Tady, Alexandra, prosím, kupte si. Podívejte, jak jsou rozhodili. Jak jsou světlo. Kupte si ho pro radost. Jedno aligátora, celkem zdarma. Kupte si. Hej, příteli, chceš něco vidět? Zadvacko je tvůj. Skvělý miláček pro tvoje děti. Krmit ho můžeš jenom zbytkama trochu vody, co? Je to výborný kšeft. Rosy, Stanley. Seber ho. A proč pak za co? Za obtěžování přechovávání chráněných zvířat můžeš si vybrat. Tohle je útok proti svobodnému podnikání. Zasraný komunista! Fajn, je tohle přímý přenos? Já doufám. Skvělý, jste velice hezká, ale jsme tady, abychom mluvili o aligátorech. No, podívejte, aligátoři reagují na zvuk. Dorozumívají se mezi sebou, svolávají se. Poslouchejte. Co je to? To je úzkostlivé volání mladého krokodýla, který je stále ještě u matky. Mají také milostné volání? Krokodýl je velice romantické stvoření. Když přijde jaro, dostává laskominy a začne vydávat zvuk znějící asi takto. A to okouzlí jiného aligátora? No, aspoň doufám. Počítám s tím. Víte, já taky pracuju. Chci říct, že jsem pozadu za školní prací. Ještě musím udělat dva experimenty. Moje drahá mladá dámo, on je pořád někde tady. Najdou ho. Váš skvělý sváteční lovec ho zastřelí a tím to skončí. A vy ani nejste zvědavá, jak mohl tak vyrůst. Podívám se na něj při ohledání. Helete, snažím se dát dohromady pár věcí. Vy jste jediná, koho znám a která mi může říct, jestli to do sebe zapadá. Jestliže to vyjde, koupím vám leguána nebo něco takového. To by bylo skvělé. Tohle je vzorek tkání z vašeho pejska. Ty tmavomodré bublinky, ty značí, že mu byl podáván nějaký druh hormonálních derivátů. K čemu je to dobrý? V některých případech to udělá z malých psů velké. Sadila bych všechny své peníze, že je to somatropin, ale jestli vyhazovali testovaná zvířata do stoky delší dobu, nedá se určit, jakým kombinacím byl vystaven. Třeba zavře na rakovinu. Hm.
Ten je obrovský. Co je to? Aligátoří trus. Nešlápněte do něj. Naposledy byl spatřen v Marketských kopcích, v oblasti, kde se zvíře podle předpokladů stále volně pohybuje. Obyvatelé jsou žádáni, aby nevycházeli na ulici a každou zprávu o výskytu aligátora ihned ohlásili. A vy pracujete také s progetrinem? Jistě, zkoušeli jsme všechno. Co je tohle za druh krávy? Téhle. Nechutně velký téhle. Detektive, svět trpí nedostatkem potravin a s tím se snažíme něco udělat. Ano, chápu, vy jste vyvinuli syntetickou formu testosteronu. Ano, měli jsme s tím úspěchy. Proč to nešlo na trh? Má to několik vedlejších účinků. Nejpodstatnější je to, že to má sklon k urychlení metabolismu. To znamená? Vyvolá to nenasytnou žeravost. Podívejte, detektive, mám toho spoustu na práci. Ještě nějaké otázky? Jo. Kolik by mohli slidovi závory zaplatit za chrta? Starosto, tady Slade. Máme tady v laboratoři malý problém, s kterým byste nám mohl pomoct. Šéfe. Šéfe. Už vím, jak je to s tím aligátorem. David. Chlapík od Slade, kámoš našeho drahého starosty, je v tom pěkně až po uši. Budu potřebovat tvoji placku. Jsi odvolán. O čem to mluvíš? Zašel jsi moc daleko. Nečekal jsi, že budu dělat pod tím idiotem Brokem, že jo? Nemám do toho co mluvit. Co, dělení vražd? Už ne. Dostal jsem padáka. Zřejmě jsme někomu šlápli na paty. A to můžou udělat? Samozřejmě, že můžou. Je to jejich město. Můžou se dělat, co chtějí. No a co vy na to? Vždycky jsem si říkal, že mě stejně vyhodí. Teď se to stalo a cítím se báječně. Co budete dělat? Půjdu a najdu toho aligátora a nakopu mu zadek. Kdy s tím začneme? Měla jste někdy nějakého přítele? Stewarda, to byl prezident vědeckého klubu. Sám se naučil počítat? V 9. třídě. A pak samozřejmě Chester. Byl blázen do plazu, stejně jako já. To zní slibně. Bylo to fajn, dokud je nezačal pitvat. Apa! Tak jsme tady. Tady? Tak do toho. Bože, nebyl jsem na tomhle místě od té doby, co jsem poprvé začal dělat na oddělení. Fajn, tady se rozdělíme a začneme pátrat. Co Herbert vlastně hledáme? Cokoliv, co vypadá, že sem nepatří. Stopu pod opětí aligátora. Jako třeba boty, kabelky, tašky. Přesně. Tady nahoře je spousta nákupních vozíků. Thank you.
Co je v pořádku? Jo, jsem, je to ten pes. Podívejte se na ně. Měla by tu být někde ukrytá i další zvířata. Tohle je základna. A myslíte si, že se pokusí sem vrátit? Jestliže se dostane zpátky do stovky, myslím, že určitě. No a tohle už jenom mě moc. Já si vezmu dovolenou, dokud se z tohohle věci neskončuje. Na Floridě se aspoň drží v močálech, tam, kam patří. Pane Slade, musím si jít na městskou radnici pro odměnu. Přestaň dělat rozruch. Pořád jenom peníze a zase jenom peníze. Pojď sem, poslouchej. Svatba je zítra. Chci, abys vzal všechno to stříbro, všechny stoly a uspořádejte to tak, jak má být. To je od vás velice šlechetné. Starosto, poslouchejte. Máme 4 výrobky. 4 výrobky čekající na schválení zdravotnické komise. 4 výrobky. A v tom vězí hodně politiky. Oh, a kdyby poznali, že zatím vězí společnost. Myslíte, jestliže na nás přijdou? Ano. Tak budete v žiku bez místa. Ahoj. Pane starosto, to je můj budoucí zeď. Arthur Helm. Velice mě těší. Jsem rád, že vás poznávám. Arthur je můj nejlepší pracovník. Můj nejlepší pracovník, ano. Čas klečeři. No jo, chlapče, hodně. Můžu si někam odložit bundu? Jistě, hoď tady tamhle. Díky. Tohle je chňap. Těší mě. To je Marisa. Tak fajn, co, máš na klubu? Můžu si zavolat? Jistě, jo. Co říkáš, chlapče, máš hlad? Dáš si trochu masa z konzervy? Haló. Ahoj, mami. Dneska přijdu pozdě. Tady máš, tak. Takže budeš ve škole. Co tvoje domácí úkoly? Mami, já jsem učitelka. Chci říct, že je to od tebe hezké, že mi voláš. Ale neříkáš mi nic příjemného. Vyžehlila jsem ti dneska tu tvoji bílou bluzu, ale nemůžu najít tu purpurovou sukni, která ti k ní sluší. Je to škoda. Žiju se svojí matkou. Jestli se vrátíš včas, budeš mít výbornou večeři. Tak a budeš potrestán za všechno, co jsi udělal. Necháme tě projít po první hoku. Vypasení žraloci tě roztrají na kousky. Máš naděláno v kalhotech? Nemám naděláno. Stůj. Vylez si nahoru. Hned. A teď po první. To najde. To najde. Už je ti líp? O hodně. Víš, když jsem tě poprvé uviděl, myslel jsem si, že jsi jedna z těch pravých věcí. Jo, a neměl jsi pravdu. Když jsem tě poprvé viděla já, tak jsem si říkala, že tvůj byt vypadá přesně takhle. To si trefila. Jednou to tady ale pěkně vysmejčí. No ale, Marisa, podívej. Teď si vyjdeme někam na večeři, jo? Jo. A celou tu dobu budu myslet na to, jestli se pak vrátíš a strávíš se mnou noc. Aha. To není odpověď. Víš, jestli mám pít a přitom se trápit, tak to pohne mým metabolismem. Mám tomu rozumět, jakože ano? Ano. Teda já ti říkám, že... Vy to tady, kluci, znáte. Každá výprava potřebuje své nosiče. Domorodé průvodce. Kolik nám to hodí? $10. Denně. Každej. No, fajn. Dostanu 20. Místní předák. Prohlížel jsem knihu hostů, kontroloval poznávací značky aut. Ten chlap přišel ze zadu, železe do zátylku a řekl, že mi vystřelí mozek z hlavy. Vzal mi pistoli a dali někomu, na koho jsem neviděl. Pak mě položil na stůl tváří dolů. Zhora jsem slyšel křik, potom výstřely. Ten chlap za mnou začal utíkat. Nemohl jsem se pohnout. Jako kdybych byl bez nohou. Když jsem se konečně otočil, že scházel dolů po schodech, umíral. Mířil na tebe zbraní. Byla to rulička mincí, které vzal z pokladny. A moji pistoli zastřelili Jerryho.
Jak jsi to mohl vědět? Stuhnul jsem. V našem životě se za strach platí. Nemůžeš se obviňovat za to, že jsi přežil. Co to děláš? Hele, bojuju se začínající pleší. Jsem na to háklivý, tak mi to prosím tě nepřipomínej. Tady je to. Říká se tomu ulička chlapíků. Prej tady slyšeli nějaký funění. Kam to vede? K železničnímu násypu. Dej mi pušku. Koukneme se na to. Kdo je to my? Nosiči vždycky následují lovce k doupěti. Kryjí mu záda. Doopravdy? V téhle džungli ne, pane. Počkáme na vás na druhé straně. Máte strach? To je asi tím okolím. Čeknote! Do prdele. Čekejte na mě tady. Studoval jsem historii a psychologii a když jsem skončil, rozhodl jsem se, že budu policajt. Díky. Víš, co o tom řekl Freud? Copak? Řekl, že policie chce trestat společnost za své vlastní nedovolené tužby. Aha. Mm-hmm. Ona si nikdy nedělala kamikace ve východním St. Louis. Ne, to asi ne. Když mluvíme o těch nedovolených tužbách. Ano. Ahoj, Merizne. Ahoj, pády, Aši, jak se vede? Vy se neprodíráte v džungli pro našeho velkého lovce? Toho právě se škrábali na Markeckém kopci. Cože? Broka. Vlastně je nezbyl. Posíláme teď na hlídky dvakrát víc lidí. Stinná stránka téhle práce. Jo. Proba. Může se za to sám. Chápu, jak se asi cítíš. Nechápej mě tak rychle. Ano? Dobře. Takže
maminka už čeká. Jo. Nenávidí to, raně vstává. Někdy, když jsem šla nahoru, spala tak klidně, že se mi ani nechtěla budit. Asi by mě zabila. To je taky důvod, proč nechtěla chodit do školy. To jsem jí vždycky upekla nějaký koláč a dívali jsme se na dny našeho života, dokud nepřišel Billy, můj manžel. A pak jsem... Všechno jsem kvůli tomuhle růženci prohledala. Bože, ať je mu země lehká. Víte, co říkával? Dlouhé spaní, krátký život. Pro něj to platilo naopak. Ať je mu země lehká. Víte, že mám uhrančivý pohled? Vsadím se, že nepoznáte, které oko vás uhrane. Tohle? Nebo tohle? Líbilo se vám to? Jak se jmenujete? Madeleine. Mohu vám nabídnout čálek kávy? Ne, ještě mám. Cítíte se tady opravdu jako doma, že ano? Dobré ráno, David. Zlato! Ahoj. Ahoj. Přišel jsem se omluvit. Za co? Řekni si a já se ti za to omluvím. Nezapomeň na dnešní večerní školu, Marso. Chceš se podívat na moji sbírku kamenu? No tak co ode mě potřebuješ? Čemu někdo potřebuje toho druhýho? Jsi největší hepatoložka v zemi, jsi ohromně chytrá, máš doktorát a nádherný prsa. Zdá se mi to všechno celé pomatené. Tady není nic k matení. Někdy jsem pěkně mrzutý pes, ale každé klady mají své zápory. Tak to prostě mezi lidma je. Povídej se mnou. Dobře, uvidíme. Dobře, uvidíme. Podle svědků se pohybuje na východ. Jestli tím směrem bude pokračovat, narazí na kanál. Když na ní počká ve proudu, přijde rovnou do rány. A pak co? No, mohla bych zavolat matku. Umluvila by ho k smrti. Ne, nechci s Mary namluvit. Všechno je už teď dost bláznivý. Podívejte, řekněte mi, až tady budou státní jednotky. Sakra, on se neschovává přece vetřový. Takže asi míli nahoru po řece, u závěr do kanálu. To je asi tak 2 míle odsud. Dobře. Ale jestli bude ten vstup zavřený, tak řeku opustí. Co bude dělat, když se dostaneme? To záleží na tom, co ho potká. Do prdele. To je on, plave pryč. Tamhle je. Thank you.
Vytáhněte mě! Dělejte! Dobře, sežeňte každýho volného chlapa a přesuňte se k checkpointu u Sladeovy rezidence. Začneme odtamtud. Nic. Poslyšte, viděl jste, kterým směrem plaval? Vylezl tamhle asi 200 metrů. Na které straně? Tamhle. Dane. Už jsi tady někdy byl? To bych řekl, bude to přímo ke Sladeovy rezidence. Když jsem byl ještě kluk před mnoha lety, ano. Šel jsem tam dozadu a uříznul jsem jeden z těch mladých bílých. Namočil jsem ho do vody na 3-4 týdny. A potom můžete jít a udělat velikou hromadu z dřevěného uhlí. A tu obložte právě ořechovým dřevem. Ten ořech dejte na vršek, ale ne moc, abyste neuhasili oheň. A pak se začne linout nádherná vůně. Všechno je jí prostoupeno. Je to opravdu nádhera. Mohu vidět vaše pozvánky. Člověče, blíží se aligátor, puste nás dovnitř. Aligátor? Mám tady kouzelníka, tři hady, ženy... Otevřte! Dělej! Zavolám policii. Výborně, zavolejte! Thank you.
je. Odvoď žuba cigana. Máš pravdu. Míří zpátky do stoky. A my víme, kde ho najdeme. Davide! Davide! Potřebuju tvoji pomoc! Davide! Takže to na času na 2 minuty. Řekni šéfovi, jde výjdu a přesvěd se, že je ten průchod volný. Jasně. Pobojte s tím autem, prosím vás! Musíte to tam napojat! Pobojte, kruci!
člověk. Prosím vás, dojte mi pokoj. Ty idioté, otevři! Můžete mě tam, prosím vás. Ty žiješ. Zbylo po něm něco? Jenom kousky. A teď mi věříte, žádné bláboly. Kdy jsem o tobě pochyboval? Asi vás strčím do jedné cely s její matkou, co vy na to? S její matkou? Myslíš, že by tvoje matka po něm šla? Jo, asi jo. Ona šílí po velice vysokých čelech. Myslím, že je to v rodině. Jo. Dostali jsme. To teda jo.